moje mládí, nebo moje dětství, dostal takový obraz, že v podstatě já si pamatuju, že jsem byl hodněkrát, jsem byl v nemocnici. A pak, když jsem přišel do školy, tak tam najednou jsem nemohl, jako ostatní kamarádi, jsem nemohl cvičit. A chtěl jsem si najít nějaký sport pro sebe. V Litoměřicích je velice dobrý basketbal, kromě veslování, a ten basketbal se mi hrozně líbil, jenomže jsem si uvědomil, že i když jsem vysoký, nebo jsem už tenkrát byl vysoký, takže by to na mě nebylo, že v ty dlouhání, který se dostanou na olympiádu, jsou o hodně vyšší a podobně. Takže jsem šel dělat judo, tam zase se mnou sekli záda, vyrazili mě plotenky. Nakonec jsem skončil u volejbalu, ale tam jsem po smeči, když mi míč spadl na zem, tak jsem ještě na něj šlápnul a zase jsem si zlomil zápěstí. Byl jsem takový prostě nešiká. No tak poprvé jsem do skifu sedl někdy na podzim roku 1968 a na olympiádě jsem se ocitl v roce 1976. Tenkrát ta medaile byla pro nás opravdu a je pořád posvátná. Stojí za to si ji neustále připomínat. Já si myslím, že tam, kde není pohyb, není život. To znamená, že vlastně ten pohyb je samozřejmě naprosto nezbytná věc pro všechno živé, co je kolem nás, a samozřejmě hlavně pro lidi.